Ahoj všem, kteří máte rádi má videa. Dnešní video by pro mě mělo být takové vzpomínkové zejména na vojnu a pak ještě vzpomínkové na vojnu, kterou mi připomínala vždycky moje babička, protože mám jeden takový velice krásný vzpomínkový předmět, který bych vám tady velice rád ukázal. Takže první vzpomínka na mého kamaráda, tímto zdravím Damiana, ale hlavně taky zdravím jeho syna Sebastiana. Jsou to chlapi ze Slovenska. Jeho syna Sebastiana jsem viděl, když byl asi opravdu v plenkách, opravdu jako velice malé miminko. A doufám, že si to teda pamatuju dobře, protože mám tu trošku už zklesené ty vzpomínky, protože to už je tak před takovými 30 lety. Když jsem byl na vojně, tak Damian byl jeden z mých nejlepších takových nebo nejbližších kamarádů. Docela hodně jsme tam toho spolu probírali a měli jsme spoustu takových debat o různých věcech, takže tady bych chtěl ukázat pár fotek a myslím si, že ty fotky by měl mít i Damian, takže možná, kdo ví, těžko říct. Takže tady jsme spolu, předvádíme, jak máme perfektně zavázané kanady, protože tehdy na vojně byla taková výjimka pro mazáky, ale samozřejmě nepsaná, která samozřejmě byla zakázaná, že si vázali kanady tehdy jinak do křížku, anebo prostě jak jste chtěli, ale určitě ne tak předpisovým způsobem, jak by to mělo být. Tady jsou další kamarádi z vojny, já jsem tady vzadu. Tady jsem zase já s Damianem, já jsem tady ten dole a tady ten darebák nahoře, Damian mě tahá za uši zrovna. Tady jsem já s Damianem. Tahle ta fotka je z doby, kdy jsem vezl svůj vyprošťovací tank na generální opravu do Jičína, takže toto je fotka z Jičína. Když jsem tam strávil asi možná 10 dní v Jičíně v opravárenském závodě na tanky. Tady jsme zase na nějaké procházce v lese, která asi zrovna nebyla dvakrát dovolená, ale my jsme za kasárnama měli takový les, do kterého se dalo celkem v pohodě vstoupit přes plot. Tady ukazujeme, jak nám naše záda krásně lámou naše záložky na zádech. Tady to je taky kamarád ze Slovenska. Tím zdravím samozřejmě všechny lidi ze Slovenska, protože i mám spoustu nějakých fanoušků, kteří koukají na má videa a ty lidi jsou velice srdeční všichni na Slovensku, takže opravdu mám Slováky jako celek samozřejmě velice ráda. Nikdy jsem to naše rozpojení nějak neměl z vlásce. Ale tady ten tehdy kluk, tak to je Maďar zase naopak a tehdy opravdu bylo mnoho Maďarů i na vojně. Tady je taky velice dobrý kamarád, ten je někde od Liberce, si myslím, nebo tamtud někde. Tady se jeden loučí se Svobodou, ten konkrétně asi se životem. Tady Damian, tady jsem já. Zase Damian a zase já. Spousta kamarádů, některá jména si už nejsem schopen vybavit. Bohužel, už je to skutečně řada let. Vidíte tam pořád takové to červené světýlko, které tam dělá bohužel ta kamera, takže toho si moc nevšímejte a taky doufám, že ty fotky budou aspoň trošičku koukatelné. Ty fotky jsou povětšinou buď až tyhle ty zrovna jsou z autoparku, tady jsme zrovna u nějakého buldozeru, který si tam tehdy opravoval a s tím bych vám mohl povyprávět docela vtipnou příhodu. Tady jsem já, druhý zprava, tady je Damian a ten kluk je někde od Zlína, mám takový pocit. Ale jméno si už nevybavím, ale
Spal dokonce vedle mě na posteli a velice mě to mrzí a neukážu si vybavit jeho jméno. Někde od Olomouce nebo od Zlína tam byl. Tady. Další fotka. Tady zrovna krmím Damiana lžičkou a on tam bohužel zapadl do toho pásu a nemohl se z toho dostat asi ven, což je samozřejmě sranda jenom. Tady. Je to samozřejmě, jak říkám, takže v autoparku, tam jsem se pohyboval pořád, protože jsem byl na rotě oprav techniky a jezdil jsem s vyprošťovacím tankem a to všichni byli buď opravárenští technici, nějací většinou přes kolovou nebo pasovou techniku, anebo zbrojíři taky to byli. Tady já zase s Damianem u Vejtřesky, takzvané Vejtřesky. Tady si myslím, že OT 65, pokud si to dobře pamatuju. A tady zase uprostřed v košli Damian a tady já v černákách, jakože všichni ti lidi, kteří nosili, tedy nebo kteří byli v té rotě oprav techniky, tak jsme nosili tyhle ty černé monterky a jakoby lidi, kteří byli od tanku, tak to měli všichni, takže já to mám tady jako tankista. Jinak musím říct, že ten oděv, co se tam nosil, tak ty lidi to měli proklatě špinavé. Nevypadalo to moc krásně. No a tady jsem už na nějakém bojovém tanku vyfocený. Tady sedím já na této straně. Ale tohle to není ze cvičení. To je taky z nějaké... Něco se tam spravovalo na tom tanku. Tady zase je Damian a tady na této fotce zrovna bohužel nejsem, ale to nevadí. Ta fotka už tam byla, ta je ale v menším. A tady pro mě nejkrásnější a nejvzpomínkovější fotka. Tohle to je přímo můj vyprošťovací tank. Já jsem tady, tady je můj velitel tanku. On byl o půl roku starší než já. A tady musím podotknout jednu takovou zvláštnost. Tady tenhle ten kluk má u sebe Chipsy Bohemia a jak jsem to po dlouhé době viděl, tu fotku, tak jsem si úplně říkal, jak je to možné, že tam jsou Chipsy Bohemia, ale pak se vyhledal, že už v roce 85 nebo tak někdy, tak se objevily první exempláře těchhle z těch brambůrků Bohemia a byla to opravdová vzácnost tehdy. Takže brambůrky Bohemia, Chipsy. Já jsem byl na cvičení většinou komplet špinavý, černý většinou, protože jako tankisti jsme si toho oleje a všelijakého prachu a humusu opravdu docela užili. Zimě toho prachu nebylo tolik, ale i tak ta špína všude, ten olej. A protože i mezi tím, když jsem měl volno, jako kdyby, tak jsem ještě opravoval tanky, takže... Asi tak nějak. No a tím bych to ukončil, tady tohleto vypravování. A tady bych ještě ukázal další takovou drobnost. Tady mám takovou zvláštní krabičku, kulatou, ve tvaru soudku. Tady je napsané Ostravar 12, aby to odkazovalo na moje rodné město. A tady je civil 1985. A je tady VT jako Vertigo. A tam je něco ještě napsané, ale přiznám se vám, že na to už opravdu teď momentálně nevidím. No a uvnitř někteří ti, co to znají, tak samozřejmě vědí, co tam je. Tady ještě odkazuje to na civil 3. měsíc 1985. A uvnitř se nachází velká vzácnost. A nejprve tady tuhle tu část malou vám ukážu. Tady je vlaječka, protože všichni samozřejmě jsme přes to všechno hrdí, ač na vojnu nikdo nechtěl většinou, takže všichni jsme hrdí na to, že jsme Češi. A tahle ta vlaječka od 13, plus 13, co byl 13. den do civilu, tak se nosila připnutá na civilu. Samozřejmě lampasáci v té době to neměli vůbec rádi, tady takové ty symboliky. Odchody, zabavovali ty metry, ale mi to naštěstí zůstalo.
nosil jsem to denně, v kapse jsem to nosil a naštěstí mi to zůstalo. Někteří byli docela fajn, neměli proti tomu celkem nic, jako kdyby, protože to byla fakticky jenom taková symbolika. No, tady tohleto mi vyrobil, ještě to musím říct, kamarád z vojny, právě to soustružník, kterého jste tam taky viděli. A moc mu za to děkuju a dodnes může si tady na to podívat, že to dodnes mám. A myslím si, že jemu a ještě dokonce i tomu Damianovi, ještě pár lidem jsem vyrobil tyhle ty metry s různýma nějakýma symbolama. Takže tady to je právě ta 14, která končí a já jsem si ten kus toho metru nechal, protože pak už jsem to nechtěl trhat, aby mi to zbylo jako opravdu památka. Jako památka do civilu. Takže tady je ta 14, na což by navazovala 13 plus ta vlaječka. A tady jedeme proti proudu času. Takže tady mám nějaké lebky, nějaké hrušky, to zrovna nevím, proč to tam zrovna mám, hrušky zrovna, tady nějaké křížky. A všechno se to vystřihovalo z krejčovského metru. Tady jsou symboly lesní moudrosti. Doufám, že zrovna toto je tam vidět, protože na to já jsem hrdej. Tady jsou listy nějaké, kostky hrací. Snad se to moc nebude rozostřovat. Kostky hrací, tady jsou nějaké korunky nebo i možná lilie. Symbol lilie taky komunistům tehdy ležel v hlavě, to si taky nechápu prostě proč. Pivíčka. Ať já teda nejsem pivář, tady klasický symbol hippies, tehdy v té době. A tady jsou na závěr nějaké vlaječky. No a tyhle ty metry, já jsem je vyráběl pro další kamarády i nějaké, protože každý uměl něco na vojně, takže já jsem byl pro takovou tu titěrnou vystříhávací práci. A někdy jsem to těm kamarádům i maloval těma malinkýma barvičkama, které se dali koupit v takové sadě tehdy. No a tak tím bych taky skončil. A teď tady mám jednu takovou opravdu pro mě velmi vzácnou věc. Tady vždycky moje babička mi to ukazovala, protože to je po jejím otci, který byl ve válce a je tady 1915 až 1917, to už tady někdo přidělá. A já si právě nejsem jistý, jestli přímo to je jeho, ta krabička, anebo to bylo něčí jiné, ale prostě tady Baťa Kliment a Elmek Oroš tady jsou napsaní. Takže opravdu přesně nevím, jak to bylo, protože tu historii opravdu tam nějak už mi utíká té naší rodiny. A tady to odkazuje na... Já jsem se to pokoušel vyhledat, můžete si to možná vyhledat. Odkazuje to na nějakou maďarskou část, nevím, opravdu. Jo? Takže já na to mám vzpomínku, akorát vždycky, že mi to babička v tajnosti ukazovala, trošinku to skrývala, měla vždycky strach, že by o to přišla, takže ukazovala mi to tak nějak jenom velmi vzácně. No a ta krabička se takhle velice zvláštně otvírá, takhle to otevřít nejde nějak, jako kdyby. Už ten mechanismus tak dobře nefunguje, jak fungoval kdysi, ale tady toto se potáhne do boku. Ne, pardon, teď to dělám špatně. Takhle se to odtáhne, tady toto se zatlačí a teď to jde otevřít tak. No a vevnitř jsou břitvy, což byl takový symbol samozřejmě i vojenský, protože každý musel mít svoji vlastní břitvu. A jsou tady dvě břitvy. Bohužel každá z těch břitev má poškozený ten břit. To už takhle bylo tehdy. A ta babička si toho velice vážila, protože její otec se s tím holil. A nevím potom, jak se to k ní dostalo, nebo to už vůbec nemám žádné další nějaké souvislosti s tím, bohužel. No a jak jsem říkal, že se to s něčím spojuje, tady tohleto vyprávění. Takže tady je břitva, kterou jsem dostal od mého kamaráda Jiříka. On ji dostal zase od někoho ze své
bývalé rodiny, takhle to musím podotknout, bohužel to by on byl nerad, kdyby řekl přímo z jeho rodiny, ale z jeho bývalé rodiny. A tato břitva se váže k takovému příběhu, že člověk, který ji měl na vojně, s ní holil nějakého svého nadřízeného, který si ho, protože právě byl uměl s tou břitvou velice dobře a zručně zacházet, tak si ho vybral právě, že ho den co den holil. Takže to byl nějaký vysoce postavený, tehdy bych řekl třeba kapitán nebo něco takového, a den co den ho holil a proto byl stále jemu nablízku, dělal mu takového holiče osobního. Jeho určitě, jak bych řekl, tehdy v té době asi pravděpodobně první světové války, říkám to záměrně, asi pravděpodobně, v první světové válce, kdy kníry se, byl to takový symbol mužnosti samozřejmě. Za nás se kníry nosit na vojně nesměli, ale v té době to bylo úplně jinak. Takže každý voják musí být krásně oholen, takže tady břitva, která podle vyprávění toho člověka mu právě zachránila díky toho, že holil toho svého nadřízeného, mu zachránila život. A velice podobný příběh, a to bych možná už trošku tak nějak byl v takové nadsázce, takže by mohl být vázan i tady téhleté krabičce od mojí babičky a od mého pradědy. Takže moc vám děkuji za sledování dnešního videa vzpomínkového. Hlavně chci pozdravit Damiana a jeho syna Sebastiana. Mějte se moc všichni pěkně. Všechny vás zdravím a ahoj.